Tak děkujeme, že můžeme být tady. Já bych se rád představil, jmenuji se Adolf Lachmann, jsem grafik z Amanity Design a tady to je můj kolega. Já jsem Václav Bín, animátor. Grafik a animátor a ten bude předvádět animace. Já bych v první řadě představil náš tým Amanity Design, protože mně to přijde, že to je důležitý. Takže začnu rovnou, já to přečtu, protože ono to je, si to nepamatuju. Takže po vystudování UMPRUM, Jakub Dvorský a Václav Blík, to jsou ty zakroužkovaní, založili v roce 2004 studio Amanita Design. A v současné době má Amanita 15 členů a včera jsme to nějak na tom večírku počítali, ale tam jsme zjistili, že jich je asi 18, takže já vlastně jako grafik vůbec nevím, kolik ten tým má členů. Ale v tuhle chvíli jsou tam 4 týmy a každý ten tým dělá nějaký vlastní hře. Rád bych vyjmenoval tedy členy toho našeho týmu, na kterým děláme ten Samorost 3. Tak tady ten hlavní je Kuba Dvorský. To je ten vpravo. Je to hlavní lídr, geniální mozek celého týmu, kreslíř, ilustrátor, animátor, game designer, programátor. Má fakt, je to genius, to sami vidíte, ten geniální mozek. Je to taky dost jako imunní tester všech psychotropních látek. Jinak Kuba, ten tady taky je, tamhle sedí, takže kdybyste měli nějaké otázky, tak můžete na něj, ale dneska to zkusíme bez něj, protože on měl jako rodit. Teda už porodil, teda ne on, ale jeho přítelkyně porodila. Ale porodila dřív, takže už je tady. No. Tak, dalším členem je zde Václav Blín, ten tady stojí po mé levici. Je to jedinečný animátor, geniální animátor pro mě. Photoshopový profesor, dřevo obráběcí klikací a systematický robot. Tady mám, že podle jeho příchodu do práce by se dali zařizovat hodiny, protože je fakt systematik. A vždycky, když máme nějaký problém a nevíme si s něčím rady, tak řekneme, Václav to nějak naanimuje. Tak mu to dáme a on to prostě opravdu vždycky zvládne. Že skvěle drží. Dalším členem je moták, tady je Tomáš Piv Dvořák, ale Piv mu, jako co tam jsem já, nikdo nikdy neřekl. To je moták. To je náš tichý, málomluvný zvukář, který jak málo mluví, tak o to lepší dělá zvuky, který dělá naprosto na koleně. A co nenahraje těmahle nahrávacíma zařízeníma, tak udělá na pusu někde pod peřinou a vždycky to je úplně profesionální. Takže další geniální mozek, tohle je programátor, to je takový náš hippík z Chatrče, co teprve jeden rok vlastní mobilní telefon. A je to genius Alidubil s nejdelším obočím, teda z Amanity, myslím, nejdelším obočím, a že je z nás největší, že je nejmenším domě. A má dodávku, na kterou má našroubovaný kolektor na střeše, který mu dobíjí ten notebook. Programuje třeba od Gibraltaru. Je to nesmírně důležitý člen, protože jeho kód v podstatě drží celou hru. No, dalším členem je Tomáš Flek Zvořák, to je geniální skladatel, DJ a instrumentalista, klarinetový specialista. Není to žádný nájemný muzikant, ale interpret s vlastním názorem. No a potom já, teda jako grafik, a tohle je moje pracovní prostředí. Výtvarník, sochař, malíř, jo. Digitální umělec. Tak, teď bych rád představil projekty Amanity a ten Samorost. Takže Samorost 3 je doposud nejrozsáhlejší herní projekt Amanity. Vývoj trvá už 5 let a dělá na něm 6 lidí na plný úvazek. Samorost 3 navazuje na předchozí Samorost 1, což je Kubova diplomová práce a byla zdarma. A pak v roce 2005 Samorost 2, to bylo na pokračování. Teda na pokračování. První část byla zdarma a druhá byla spoplatněna pro hráče. Pak následovala hra Machinarium, to byla první naše opravdová hra. Ta měla velký úspěch a furt má. A všechny naše hry jsou 2D, dvojrozměrné a mají důležitý, nebo staví na důležitém příběhu, to je pro nás důležitý, a propojuje silný vliv animovaným filmem.
Jinak samorozstřih je mnohem větší a promachanější než předchozí hry, zatímco Machinarium bylo postavené na logických hádankách, jejichž koncepty byly často odjinut, tak se člověk neobešel bez nápovědy, když to samorost 3 má jiným směrem, kterému prošlápli předchozí dva díly. A hádanky už jsme si tady vymýšleli v podstatě sami. Teda ne já, jo. Já jsem jenom kreslil. Puzzle jsou mnohem jednodušší, cílem hry není se zaseknout, ale má to být příjemná zábava, nápověda bude opět pomocí knih, aby to mohl dohrát každý hráč. A žánově jde o celé samorostí série o odlehčené adventury, ve kterých především rozkoumáváte herní svět s hrdinou malého trpaslíka. V samorostu 3 bude hráči umožněno cestovat mezi planetami, toto, a hráč se bude moct po dohrátí libovolně vracet do toho vesmíru. Jinak je to tedy klikací adventura, ale není typická jako běžné adventury, není tu žádná řeč, žádné dialogy, všechny zvuky, které tam uslyšíte, z 90% dělal náš zvukař Moták, a není to poznat, že to je všechno od něj. K vyprávění děje používáme dlouhé animace a vyprávěcí animované bubliny, o to víc si maknul tady Václav. A celou hru tvoří asi 45 obrazovek, práce na jedné zabere někdy měsíc, jindy mnohem déle a v současné chvíli jsme ve finále vývoje. Tak. Teď bych vám rád pustil trailer. Do toho vám něco ještě řeknu. Jednoho dne malý vesmírný skřítek najde podivnou trumpetku, magickou samozřejmě, která spadla z nebe a s jejíž pomocí bude schopen prozkoumat 5 rozličných planet, 4 měsíce, vyřešit mnoho hádanek, odhalovat tajemství a také přijít na to, odkud trumpetka pochází. Tak, to jsme Amanita, jak se snažíme dělat originální hry a naším cílem bylo udělat poetickou hru, kde má hráč radost objevování tohoto světa. Chceme, aby hra držela pohromadě a aby to byl celek, který je po všech stránkách výrazný jako předchozí a budoucí amanitní hry. Takže naší snahou je, aby samorozstři fungoval vlastně jako takový relax. Nemá hráče nikam tlačit, naopak by měl vybízet po zastavení a kochání se a užívání si tohoto světa. Tak, teď bych vám řekl něco přímo k výrobě levelu jako grafika. Takže já bych začal touto žlutou planetou. Takže když jsme s Kubou začínali vymýšlet tenhle ten design samorostu 3, tak jsme chtěli vytvořit úplně něco jako novýho, neokoukanýho. Předchozí hra Machinarium byla kreslená, takže jsme seděli a začali jsme touhletou žlutou planetou. Sice to není výchozí planeta pro hráče, ale to nevadí, tam jsme se prostě hledali jsme tam ten design, ten výtvarnej zjev. A vždycky to začíná tak, že Kuba mi poskytne nějakou svoji kresbu, on už je tím slavnej těma svýma deníčkama a kresbičkama, který někdy ani nevíte, co na nich je. A v tomhle případě to je dost konkrétní už, tam jako je vidět, že to je nějaká planeta. A pak já se s tím musím nějak poradit a vyhodnotit a udělat z toho nějaký koukatelný obrázek. Kubo, promiň. A začne to tak, že teda Kuba mi dal náhled tohodle levelu a já jsem začal nějakým způsobem hledat po tom, co jsem se domluvil, jak to bude vypadat. Takže jsem si načrtnul nějakou tu hlavní kompozici a začal ji takovým standardním způsobem texturovat. Takže tahle ta žlutá planeta je taková jako houbovitá, má být taková trošku jako zvířecí, ale to se tak nějak vyvinulo potom, takže jsem začal z nějakých fotografií hub tam montovat prostě klasickým photoshopovým způsobem ten design. Pak jsem se dostal do téhle fáze, což se nám s Kubou jako nejevilo prostě vhodný, protože to je prostě takový moc fotografický a takový umělohmotný, takže další varianta to, že se to třeba nakreslilo celý tuškou, tohle je ten princip z toho Machinárka, že to jsou tuškové kresby, které se naskenují a pak se do Photoshopu do postprodukčně upravějí, domodelují, to taky nebylo ono. Takže pak jsem jako volil takovou metodu, která je vlastně ze všech nakonec úplně nejtěžší.
A to je to, že jsem nějak jako vrstvil a abstraktně jako kupil na sebe nějaký textury, abych dosáhl nějakého kýženého výsledku. Prostě je to pokus omyl. A takhle vzniká jako úplně každý level samorostu. Prostě je to hledání té textury, která nějak odpovídá přímo tomu danému prostředí. Takže tohle se nám jevilo jako velmi dobrý. Takže tady jsem zrovna začal opravdu používat textury právě tři, třeba v tomhle případě nějakého mechu, nějakého tady přímo kance, to mám nafocenýho doma, nějakého vycpanýho, takže ta kůže na to se úplně ideálně hodila. A potom nějaký tady takovýhle mech. A zároveň ještě každou tu planetu spojuje nějaký celkový výtvarný celek, který drží pohromadě. To znamená, že v tuhle tu chvíli to je žlutá barva, že? A srst nějakých zvířat, nějakého zvířete a potom nějaký typ houby. Tady zrovna se líbila mi houba, ten síčkovec. Takže vlastně všechny takový ty houbovitý útvary jsou držený tím designem toho síčkovce. No a výsledek je takovejhle, takže je to takový velmi šerosvitný, velmi promakaný, úplně jako vizuálně velmi jako přitažlivý až, někdy až jako moc. A v tom se pohybuje právě ten odlehčený až jako takovej průhledný skřítek, který je jako placatý a vytváří to takový docela pěkný kontrast a napětí. Dalším levelem, kdybych vám chtěl prezentovat ještě vznik toho charakteru, tak je level klíčnice, ten je taky z toho sídle planety žlutá planeta. A opět to začíná tím, že mi Kuba dá nějaký nákres z toho levelu, který je někdy velmi podrobný, ale někdy velmi jednoduše nakreslený. A tady v tom případě bylo pro mě velmi obtížný jako vymodelovat prostě tu dutinu, protože furt jsem ji modeloval, furt to působilo tak jako inverzně, že tam to vypadalo, to je vypouklý a ne dovnitř, takže jsem si musel pomoct nějakým modelováním, takže jsem si z hlíny vymodeloval tu dutinu, tu jsem pak přenes do toho Photoshopu a začal to texturovat a jako pomohlo mi to opravdu hodně. Tady zase jsem použil srst, dřevo, a postupuju dál. No a co je velmi důležitý v té samorostí sérii, nebo vůbec v této hře Samorost 3, je vlastně vznik těch charakterů, těch jednotlivých postaviček. Takže i když ten samorost je velmi promakaný, velmi jako detailní, má tam tyhle ty hyperrealistické prvky, tak co se týče těch postaviček, tak jsme se snažili, aby sice měli hezkou texturu, ale byly vlastně co nejjednodušší naopak. Takže já jsem třeba v nějaký diskuzi s Kubou navrhl nějaký brouky, které byly strašně jako detailní, úplně zbytečně dekorativní, velmi složitý. Takže jsme je zjednodušovali nějakým způsobem, až jsme se dostali k nějaký jako fázi, no, momentu, kdy ten brouk v podstatě potřebuje jenom krovky a hlavu a nožičky, aby bylo poznat, že to je brouk. A pak ho vlastně nějak třeba posunout nějak fantastně do nějaký úplně jiný polohy, protože to je vymyšlený svět. Takže jsme tak jako stylizoval jsem to, zjednodušoval a dostal jsem se do nějaký fáze týhletý, že už to jsou jenom krovky, takový nákrčník a zalejzá tam hlavička, tím je ten brouk jako zajímavý, že má zasouvací hlavu. To je takový ninja, takže pak jsme mu ty očička udělali takový roztomilejší, takže pak nakonec tam udělal nějakou srst, takže to je v podstatě krovka, srst a hlava. No a tady už vlastně, to je definitivní varianta, kde jsem přidal nějaký sloup toho světla, udělali jsme tam jako atmosféru, kořínky. Dole se otvírá ještě takový otvor, kde vyjíždí jako sokl. A co je další jako taková vychytávka tohohle levelu, je takový takzvaný psychomo, tomu říkáme. A to je to, že když hráč něco jako tam udělá, tak se mu povede celý ten level dostat do takové fáze, takového psychomódu, kde se všechno jako barevně změní. Taková snová atmosféra. A to znamenalo všechno to jako přemalovat znovu, ty bitmapy do téhle podoby, což jako je pracný, ale to baví. No a tady jsem chtěl říct, že vlastně v tom levelu, to už se dostávám k těm ploškám, který přidávám tady Václavovi, takže v tomhle levelu, když jsou dva brouci, tak se v podstatě třepají jenom třeba ty kadílka, vyjíždí hlavička, že stačí velmi málo bitmap k tomu, aby se to oživilo a vypadalo to dobře. Takže já tady mám v první fázi, když to není ten psychomo, takže tam jenom hlavička, krytka, která kryje tu hlavičku, aby se nějakam zasunout, ty kadílka, očička. A v tom psychomoru tam už ty brouci hejbají nožičkama. A
a teda nožička makrovkama zadečkem, takže tam už to předávám tady animátorovi. Tam nastupuju já teda, kdy od Adolfa tady mám k dispozici to, co jste viděli, což je dokument, který obsahuje spoustu vrstev. Já si musím všema těma vlastně první moje práce je to, že se v tom musím zorientovat, takže prohlídnout všechny ty vrstvy, co tam je, plus tam má Áďa spoustu poznámek, jak by si představoval tu animaci, jak se má, já to když tak pustím rovnou, jak to teda vypadá v tomhle už rozhejbaný. Tady ty animace zatím moc není, takže jednak tam mám poznámky od Ády, kde mi popíše, co by se tam představoval, a plus mám ještě scénář, co se tam má dít za akce s těma rukama. Takže tady to nejsou zas až tak složitý ty charaktery a ty animace tady není moc, takže jenom hejbou krvkama a ty kadílkama. Ale mně někdy nestačí vlastně to, co mě dodá třeba Áďa, ale je potřeba ještě to třeba dál upravovat, když je tam třeba nějaký rychlejší pohyb, tak já musím rozmazat ty jeho dokonalý malůvky, tak aby ten pohyb vypadal plynule. A musím se tak vracet zpátky do Photoshopu a nějak to ještě dál editovat. No, ale pokud to jsou jenom takovýhle brouci, tak ta animace není zas až tak, tak složitá, ale když už tam potom máme postavičky, tak krátce a jajaj, tak to máme docela tmavý. Ádo, ty tady máš nějaký právě, ne? A můžeme otočit tu televizi. To vidí dobře. Počkej, brightness, jo. Strašně tmavý. No nic. Dělám se s tím, co? Vidíte tam aspoň něco? No, nic, já ale se to pokusí, když tak správně, o tom něco řeknu. A jestli vidíte aspoň trošku něco, tak tohle je postavička hlídače, postavičku, kterou vidíme vlastně až závěru hry. A proto, aby se mohla nějak plynule hýbat, tak Áďa musel vlastně dát dohromady tady tři varianty té postavičky. Ještě jenom moment. Tak. No, něco tam vidíme. Tady je vlastně rozložená ta postavička do těch bitmap, z kterých se skládá, a na mě je potom teda dát ty bitmapy dohromady, a tady třeba od tohohle hlídače, tak my potřebujeme několik akcí, aby seděl, to dělá většinu času, aby chodil, a pak tam třeba potřebujeme, aby vylez na truhlu. Tak ta chůze, to není zas až takovej problém, to co vidíte tady dole, teda aspoň mlhavě, tak ta je ještě docela snadná, nebo když se má v nich radovat, tak taky není zas až takový problém. Jinak proč vám ukazujeme, proč ty vidíte toho málo, teda z toho, jak je to tmavý, a navíc ta postavička je malinká, ale to je opravdu výsledná velikost. Jo. Vy pak ještě uvidíte, Adolf vám ukáže, jak ty charaktery vytváří. On je vytváří ve větší velikosti a hrozně se s tím vyžlá. Ale ten výsledek prostě je takhle malej, jo. To se týká teda i těch animací, takže prostě takhle bude ta figurka veliká ve výsledku. No a tady už jsme potřebovali, aby ten mnich třeba vstal, a tam se vlastně využívají všechny ty tři fáze, co vidíte nahoře, tak na mě teda ty prohnout nějak šikovně do sebe, tak aby ten hráč si nebo ten divák si nevšimnul toho, co se tam vlastně děje. Tam se prostřídají všechny tyhle ty bitmapy, ale mělo by to všechno vypadat plynule. Takže pokud vlastně ta animace je nevděčná v tom, že pokud to tam všechno funguje správně, tak ten hráč si ji nevšimne. Všimne si jenom ve chvíli, kdyby tam bylo něco špatně. Takže nakonec dokáže třeba i vylíct na tu truhlu, když to dělá trošku takovým svým způsobem, ale zvládne to. Tam je takový spacákový výkrut, tomu říkám. No, ještě složitější charakter je potom tady, no, hlavní zloduch teda,
Šlo by to, nemíte někdo, jak to zesvětlit? To je fakt jako... No. Jinak ona ta hra je fakt malá, jo, ale ne takhle. Barva, tady ten jas. Vůbec nic neděje. Na projektoru. Na rozlišení, to ne. Na projektoru. Na projektoru určitě ne. Tak Václav, můžeš něco ještě říct? Je to teda těžký vyprávět o animaci bez toho, že bychom ji ukazovali. No to. Vyprávět, že zloduchům jezdit na draku, kterýho teda taky nevidíte a je taky hrozně složitý. Teď se něco zesvětlí. A kromě tady těch ploškových animací, které jste tady viděli, tak jsou tam i kreslený animace. Možná třeba uvidíte. Když ne dneska, tak aspoň v té hře potom. Tam je jas. Ještě ten jas trochu. Tady. Ježkovi oči. Tak, už jsme tam. Děkuji. Děkujeme. Nezva. To takhle projedu. Tohle je taky taková animace. Ano. No vidíte, že jsme profesionálové. A já to ale s těma geniama myslím vážně. Jako, tam opravdu jsou ty lidi geniální. Jenom s tou technikou. Bezvadný. Jo. Aspoň nic. Takže tady to je ten hlavní záporňák. Ještě složitější postavička, kde jsme potřebovali už vyjádřit nějaké emoce. Musí se rozčilovat. Smát se a všechno další, takže takový ty, Ada tomu říká rozinky, nahoře, tak to jsou všechno obličeje, které mají různý výrazy. Tady to tak asi úplně nevyzní. Plus má teda ještě místo nosu takový chobůtek, kterým se taky vrtí. Takže nakonec opravdu dokáže být i hodnej, něžnej. Tady vidíte zrovna, jak je takový milej, protože tam má nesmíme moc prozrazovat, takže nebudu prozrazovat, co. Umí teda zase běhat, otáčet se, proto jsou nudný teda všechny tyhle ty plošky, které dává dohromady Ada. Ale bohužel třeba u tohohle levelu konkrétně, který taky nebudu ukazovat, protože je zatím tajný, takže z něho aspoň tuhle tu část. A zjistili jsme vlastně ve chvíli, kdy už ten level byl hotový, byly připraveny všechny vrstvy, tak precizně, jak to Ada umí. A zjistili jsme, že se nám tam najednou tady ten charakter nevejde, že je prostě moc velký a že nám neprojde tady tou dírou, kterou projít má. Tak naštěstí v té 2D animaci si můžeme pomoct třeba tím, že toho znoskřeta úplně takhle připosrazíme a on nám nakonec proleze, kudy potřebuje, a ten hráč si to ani nevšimne. Takže. No a stejně tak, jako se věnujeme těm charakterům, těm postavičkám, co jste viděli, tak propracováváme to pozadí do všech detailů, všedně tady všech možných potvůrek,
Konkrétně tady z levelu, kterým říkáme džungle, tak tam je takovýhle potvor asi 12, ale tahle je jedna z nejsložitějších a navíc jsme vodní potřebovali to, aby se nám otočila o 180 stupňů, takže zase Adam musel dát dohromady všechny tyhle ty bitmapy. Já jsem si ještě nějak zase upravil rozmazáním a bylo to jenom proto teda, že jsme nechtěli od toho papouška jenom to, aby se tady vrtěl a skřehotal, ale aby nakonec zvládnul i tu otočku a ten výskok. Takže tady ta mini otočka, tak proto bylo nutné teda vyrobit všechny ty bitmapy, co vidíte nahoře. Jo, tady je ten drak, o kterém jsem mluvil teda, tak to je takový hlavní monstrum samorostu 3. A tady si můžete všimnout teda, kolik těch bitmap, kterýma mě Ada teda zásobuje, tak kolik jich je, čím mi to moc nezjednodušuje tu práci. Takže já pak si musím vymyslet teda, jakým způsobem by asi ten drak se měl hejbat. Navíc na sobě má vozit toho zloskřeta. Takže tam bych se asi neobešel bez nástroje koster, kde musím propojit všechny ty bitmapy, tak abych dokázal takovýhle charakter rozhejbat. Takže ona ta 2D animace se může zdát jako vlastně jednoduchá, ale v takových případech už to je trošku náročný. No, takže tady zvládne potom drak i s tím zloskřetem lítat po vesmíru. Se Kuba snaží nám Zenově říkat, ať to zjednodušuje, ale jsme se s Václavem udělali takový pakt takových jako opravdu precizních a detailních a nepovolíme. My se záměrně podporujeme. Pečlivý animace s hodně bitmapama. Podporujeme v tom zesložiťování. No, tohle je jeden z takových příkladů taky, kdy tam jsme chtěli od papouška prostě, aby se nám otočil o 180 stupňů, takže jsme potřebovali víta, který nám sjede dolů. Ale zase bylo vymyšlení to, že by stačilo, kdyby klidně ta poslední fáze, která tady je, namalovaná úplně dole, tak sjela až od zhora. Ale Ada prostě nepřenese přes srdce to, že by nám tam neseděla perspektiva, takže namaloval všechny ty fáze mezi tím. A já jsem zase musel spojit, aby to bylo pokud možno plynulý v tom pohybu. Ono to není úplně ideální, není to jako 3D, že? Takže tam jsou nějaký neduhy, ale nám to do toho charakteru té naší hry, tenhle ten druh animace zapadá, takže ta mírná nedokonalost tam sedí. No a tady to je teda ten hlavní hrdina, který se nezměnil od samorostu jedničky, jenom prošel takovým mírným redesignem, ztratil boty a palce na rukou. A má trošku zahalenější obličej. Takový ninja. A pořád nemluvil ani předtím, nemluví ani teď, vydává jenom nějaký citoslovce, ale my jsme chtěli, aby se s ním hráč nenudil, takže i ve chvíli, kdy nehraje, tak pořád něco vytváří, drbe se a tahá za bambuly a tak dále. A nechceme, aby se ty smyčky, které tam používáme, moc opakovaly, takže se snažíme to těch animací tam dát, pokud možno co nejvíc, co nám povolí programátor. Kromě těch věcí, které potřebujeme, jako běhání, že, skákání a tak, tak tam chceme, aby tam byly i nějaké třeba vtípky. Plus má samozřejmě ještě další speciální akce třeba v těch lokacích, takže umí toho spoustu. A taková ta trumpetka, co má tamhle, to je kouzelná flétna, teda, kterou najde na začátku, to o čem mluvil tady Táda do toho traileru, která nás bude provázet vlastně celou tou hrou a je to pro nás důležitý nástroj, protože pomocí něj vlastně zkoumáme to okolí i zvukově a dokážeme pomocí té flétničky vlastně vyvolávat duchy. A jelikož nepoužíváme žádný dialogy ve hře, tak tohle je pro nás ten komunikační nástroj, ty duši, který nám buď radí v té hře, jak dál, a nebo nám říká něco o historii toho samorostího vesmíru. U těch duchů my jsme chvilku hledali, teda, jak by měly vypadat, stejně tak jako Ada tady hledal s Kubou nějakou grafickou podobu těch levelů, těch pozadí, tak
ty duchové jsou jako další výrazný prvek, který by měl ale do toho zbytku zapadnout. No, takže jsme zkoušeli různý styly, ale nakonec stejně jsme skončili jenom u prostý linky a zjistili jsme, že nejdůležitější je vlastně na tom ten způsob té animace, ten druh toho pohybu, který by měl mít nějaký výraz, ale zase ne přehnaný, aby ta animace nějak moc neexhibovala, ale aby nám řekla jenom to, co potřebujeme. No, takže tady jsme třeba hledali konkrétně ducha želvy a taky jsme se nemohli hned shodnout, jak vypadá, nebo jak by mohl vypadat duch želvy. Ale šli jsme stejně tak jako u těch jiných věcí, tak spíš cestou toho zjednodušování a nakonec jsme dospěli k takovému tvaru jednoduššímu, který nám řekne už potom to, co potřebuje. Takže tohle je zatím za mě za animace a Ada vám řekne dál teda tvorbě pozadí a teď nás. Jo, tak teď level prašivka, tam to nějak odprezentujeme společně. To je level, na kterém právě se nějak dá ukázat docela toho dost. Takže já začnu tím, že vždycky dostanu od Kuby kresbu. Tadle je velmi jako pěkná. Někdy by stálo za vlastní hru. No, tady jsem si taky musel pomoct hlínou, protože jsme hledali ten jedinečný nějaký výtvarný charakter. To bylo ze začátku, ke konci už jsem nic nemodeloval, to už jsem tu tam jako dělal z hlavy. Ale tady právě jsem si vymodeloval tu scenérii z toho z hlíny nasvětlil a vložil do toho Photoshopu a začal texturovat, takže jsem hledal nějaký typy textur, které by se tam hodily, tady zrovna nějakého kamene, tak jsem to tam jako plácnul, pak jsem zase přesto plácnul jinou a v podstatě zase je to taková abstrakce, je to taková koláž a já tam ty textury nahrnu a pak vyhledávám v tom a hledám v tom nějaký jako místa, který podpořím, protože není to tak, že opravdu já se nechám jen ten základ ten odtexturuju a je to hotový. Ne, ne, je to právě jako někdy velmi složitý, protože já si to o texturu někdy na to úplně zapomenu, někdy tam ta textura je taková jako rovně, nezatočí mi podle těch objemů. Takže tam je spousta potom takových momentů, které třeba i tomu můžou pomoct, že se na ně zapomene. Tak, tady je třeba vidět, že jsem tam dal texturu jako stěny s lomítkou a tím chci jako říct, že i když se snažíme dělat nějaký skály, v tomhle případě tohle levelu, tak není jako podmínka, abych použil texturu nějakého kamene ze skal. Jo? Takže tady v tu chvíli je dobrý, že jsem tam třeba vložil texturu nějaké stěny, že musím mít jako nějakou fantazii vlastně to tam tak jako házet. A ta plesnivá omítka byl třeba přesně ten moment, který se tam hodil. Takže vytvořil nějaký pěkný místa, který jako člověk třeba normálně neobjevil. Takže musím jako dělat takové přesahy někam až jako nesmyslný, a pak z toho výjdu a je to jako povedený. Pak se samozřejmě snažím vyřezávat přímo z nějaké konkrétní fotek nějaký prvky, takže tady je to přímo vidět, že je z nějaký prachovský skal. Jsem vzal nějaký prvek, který jsem tam použil, nějaký mech, kámen, který konkrétně třeba použiju, jenom oni mě podeformuju. Prostě pracuju s výřezama fotek, který potom nějak jako pokazím, poničím, podeformuju, zatexturuju a vzniká tak jako něco takového jako novýho, což byl náš cíl, aby to bylo něco mezi fotografií a malbou, ale nikdo třeba jako člověk byl, nebo ten hráč byl překvapený, jak je to vlastně jako dělaný, takže je to opravdu, jako je to náročný, ale ten efekt to přináší prostě. Takže někde je nějaký level třeba fotografičtější, někde je zase třeba víc kreslený. Takže tady se vlastně dostávám už do nějaké koneční fáze a opravdu to jako tu jedinečnou atmosféru třeba toho levelu opravdu nejvíc tvořej světla a stíny. Takže já to mám všechno v těch vrstvách zvlášť, takže mám vrstvu několika světel, který různě prolínám a stínu a to tvoří to šerosvětní, tajemný modelování, který je pro ty lokace příhodný. Takže tady už se dostávám do nějaký fáze finální. Tady bych chtěl jenom zmínit, že opravdu používáme ten klasický trik toho paralaxu, který pro ty dvojrozměrné hry je už velmi jako známej a my jsme ze začátku dělali ten třeba tři plány v paralaxu, ale ke konci už tam máme třeba 10
a že trošku to jako souží našeho programátora, ale on ten kód furt zlepšuje, takže si můžeme dovolit toho víc. A chci říct, že ten Parallax opravdu pomáhá tomu prostoru, že dělá ten prostor, tvoří tu hloubku, ale zároveň jsou to takové kulisy, takže on to zase tak jako splošťuje, což je prostě výtvarně krásný a nám to pomáhá dosáhnout toho klasického animačního efektu, který je známý a celému tomu vyznění té hry výtvarný. Takže tady už ladím nějaké poslední detaily. Tady třeba měla být nějaká konstrukce, kterou jsme měli tu prašivku nějakým způsobem opatřit o nějaký ten modul. Takže já třeba nakreslím nějaké varianty, pak z toho vybereme jednu, která je taková nejvíc jednoduchá. Takže já vždycky myslím něco složitýho, Kuba řekne, to je moc složitý, jak to zjednoduším, je to moc pitoreskní, jak to jako udělám bez detailů, pak tam z toho v podstatě jenom kus nějakého placku, ale je to opravdu nejlepší. Takže já jsem si na tomto svý ego jako dost lámal, ale jako mám z toho dobrý pocit. No, a tady se dostáváme k tomu, k té prašivce, která tam je, to je vlastně takovej dopravní prostředek, tady ten Kubův diář, tady v tom případě to je už takový až jako leonardovský, že je opravdu moc pěkný, kde vlastně on má naskicovanou ten vznik té houby. A vycházeli jsme z houby hvězdovka, která opravdu ten tvar má, opravdu se tak chová, že je taková nafouklá, tak se vyfoukne. A tady zase předávám slovo Václavovi. Jo, takže tady se nám objevuje poprvé v tomhle levelu, tady ta prašivka teda, jak říkal Áda, pomocí který můžeme potom lítat po tom samorostním vesmíru. Pokud vás, jestli jste hráli někdo Samorost 2, tak víte, že jsme přišli o legendární polokonzervu, takže byla potřeba něčím nahradit. A nahradili jsme ji teda petkou narobovanou na prašivku. No. Takže je to zase věc, která nás bude provázet celou tou hrou a proto jsme si na ní dali dost záležet, aby byla hodně, hodně promakaná. A Áda proto připravil takhle několik fází vlastně toho, jak říkal, že se ta prašivka umí nafukovat, tak jednak umí jakoby sosat palivo nebo energii z těch planet, tak aby mohla lítat dál a jednak potřebuje dýchat, nebo je to živý organismus, takže neustále dýchá. A my jsme proto potřebovali teda několik fází, takže Áda takhle udělal asi 7 fází prašivky, jak se nafukuje. Ale my jsme potřebovali, aby ten pohyb byl plynulej. Tohle by asi nestačilo proto, nebo asi by jsme nevystačili jenom s tím, že bychom třeba prolínali tady ty fáze. Takže bylo nutné vymyslet nějaký jiný způsob, jak ten, jak splynuli to, jako, nebo jak tu animaci prostě udělat tak, aby byla plynulá. Jo. Takže nakonec jsme vzali, aby Sáda neumaloval, tak jsme vzali na pomoc morfovací program, který nám dopočítal ten zbytek. Takže tady vidíte ten konečný počet těch fází a ta prašivka v tom výsledku vypadá takhle. Takže tady už vidíte, že dělá to, co potřebujeme, nafukuje se, rýchá a už je tady ten hlavní hrdina. Plus teda, co tady nemám, tak ještě v samotné hře je tam doplněný kouř, který se nám ale renduje pomocí programování přímo v té hře, takže to tady zrovna nemáme. No a tady je ta prašivka už v tom levelu a mluvili jsme, jsem vám ukazoval tady duchy, tam toho ducha želvy, tak to byl duch, který nám napovídal s konkrétním úkolem a tady je podobný duch, který nám zase napoví, co by tak asi šlo s tou prašivkou dělat. No tady ty animace, to je teda klasická prostě kreslená animace. Nějak to neskenujeme, že bychom jako kreslili opravdu kreslenou animaci, skenovali a dávali zpátky do počítače, kreslíme to přímo do počítače pomocí tabletu.
Takže je to snažší cesta, ale pořád je to hodně práce, je to prostě 12 obrázků za vteřinu, takže tí práce je tam hodně a takhle to nějak vypadá, když by se ty obrázky teda objevily tam všechny, nebo takhle vidíte dohromady všechny ty fáze, které k tomuhle duchovi zrovna byly potřeba. No, tady ještě teda plošková animace, kde vidíte v akci tady tu ádovou klatku. Tak já bych tady navázal na ty charaktery tohohle konstruktéra, toho fousatýho pána, který tam tu kladku boural. Tak zase bych ještě chtěl říct, jak vlastně ten charakter vznikal, protože to je důležitý. Takže původní verze byla takovýhle nějaký pán s brejlema v turbanu a já jak mám tendenci opravdu začínat nějak jako hned od začátku velmi detailně a nějak to pojmout jako precizně, tak se to zase jevilo jako kontraproduktivní, takže mě kluci vlastně jakoby donutili k tomu, abych dělal to, že já ty postavičky jako pak, když je navrhuju přímo v tom levelu, tak se to velmi jako oddálím. A snažím se to docela tlustým štětcem jakoby ty základní formy udělat z odstupu, kde nejsou ty detaily. A pak se, a když to jako vypadá dobře, schválíme si to, tak se do toho ponořím a vymazlím ty detaily v tom přiblížení. Tady zrovna jsme mu nějak jako ubrali ty detaily v té puse a kolem toho nosu a dali mu tam nějaký fousy, protože když potom třeba tu hru hrajete na nějakým zobrazovacím zařízení, který je takhle velký, tak pak ten pajdulák má prostě 2 cm a nikdo jako žádný detaily ve obličeji neuvidí. Takže je opravdu jako dobrý ho stylizovat. Takže nakonec jsme se dostali k nějaký takovýhle formě, kde prostě jsou výrazný ty oči a fousy, který jsou jako velký a potom nějaký tělíčko, který prostě pak něco tím ovládá. To je jako důležitý. No a zároveň to ještě musí nějakým způsobem navazovat na to, co tam kreslí Kuba, to vám teďka řeknu. A vlastně Kuba, nebo jsme se tak nějak shodli, ale byl to asi tak nějaký jako podnět od něj, že vlastně ten příběh v té hře doplníme o takový vyprávěcí knihy, který budou pojatý takovým komiksovým způsobem, a toho se právě zhostil Kuba. Tady je právě vidět, že on umí jako toho spoustu. Takže já jsem mu řekl, když jsem dělal tu prezentaci, jsme ji dělali, aby mě poslal nějaký skici z deníku, jak mi poslal tohle. Já vůbec jako nevím, jestli to je v téhle hře. Ani nevím, jestli to je jako orientačně správně, jako co to je, ale mně se to jako líbilo, protože on opravdu má ty deníky plný takovýhlech čmáranic. Pak jsem tam dal i tohle, to jsem si říkal, že by mohlo být samorostu, protože to je takový amorfní. A teď bych vám řekl jenom takovou jako historku, protože v tom machináriu jsem měl historku, že tam kreslím levou rukou a takovýhle, ale v tom samorostu bohužel prostě nic nemám takového, co by lidi bavilo. To někoho jako nepoutá, že tam vrstvím kilometry textur. Takže když jsem dělal obal na machinárium, tak jsme se s Kubou dohodli, že to musí být opravdu jako pecka. Prostě musí to být krásný obal, který opravdu jako bude působit nádherně, vizuální, prostě pecka. Tak jsem řekl, skvělý, tak mě Kubo pošli nějakou jako kompoziční skicu, z čeho mám vyjít. Tak mi poslal tohle. No a teďka já dělám na přebalu, který má prostě prezentovat samostří. Tak jsem mu říkal, a to jsme byli na chalupě, tak jsem to tam kreslil, navrhoval za mnou nějakou scénu, a Kuba tak jako chodil, tak jako já nevím, tak jako jo, tak jsme to nějak vyvíjeli, já už jsem tam kreslil ty hlavní nějaký plochy, a on řekl, počkej, a odběh jako vedle, a takhle přines takový kus 3x3 cm nějakého masného papíru, a tam nějakým jako tuškou takhle něco jako udělal si během 20 vteřin,
To je jako tohle. Tady je ještě detail. Můžete vidět, že to je prostě nějaký jako asi UFO, tady to je možná skřítek. No a tak já se s tím jako teďka teda peru, takže teďka to vychází v této fázi, ale ještě to není hotový. A zároveň bych chtěl říct, abych jako jenom netvrdil, že Kuba jako neumí kreslit, takže on asi kreslit umí, nebo aspoň si to o něm lidi myslí. Tady to je zrovna jeho ilustrace ke Kukimu, Kuky se vrací, tomu filmu a ke knize. Takže ten jeho svět je opravdu velmi, velmi vizuálně atraktivní a pro tu odbornou veřejnost je atraktivní. A chci říct, že ty jeho skicáky obsahují jako spoustu opravdu krásných a půvabných kreseb z těch charakterů, z kterých pak vycházím. A zároveň vlastně se podařilo tenhle ten jeho iluzivní, to jeho pojetí, ta jeho taková roztomilá a naivní kresba, taky jakoby vmontovat do toho samorostu tak, že ty Václavovi duchové, který on pojal tou svojí stylizací, pak Kubovi kresby a pak ten můj svět, že se vlastně jako střetly tři nějaký výtvarný designy, který jako tvořejí vlastně ten vizuál té hry a podle mě to působí velmi dobře. Takže tady Kuba nakreslil třeba návodovou knihu, kreslí i ty příběhové knihy, které jako dokážou tomu hráči napovědět, jak ten příběh vypadá, jak se odvíjí, co se v něm děje. A to jsou opravdu velmi půvabné jako ilustrace, velmi roztomilý, takže já už pak jenom je hodím na ten plesnivý papír a trošku je omlátím. A tady je to třeba už ta návodová kniha, takže je to opravdu velmi roztomilý. A tady ještě vidět Kubův komiks. A chci jako říct, že opravdu tyhle ty tři světy toho Kuby, pak ten těžkej promalovaný, promodelovaný můj těch pozadí a ta stylizace těch duchů toho Václava, že to tvoří právě něco vizuálně, jako, že to drží pohromadě a to se mi jako líbí. Tak. No a Kuba teda nedělá do samorostu jenom takové ilustrace, co jste viděli, ale dělá tam i animace a tady můžete vidět, že teda on dokáže zjednodušit nejenom tu kresbu, ale i tu animaci, což mě by se asi takhle zjednodušit nepodařilo, protože mám prostě nějakou chorobu nebo něco, že to musím zesložitovat stejně tak jako Ára. Takže tady ty, aspoň doufám, že jsou trošku vidět, teda ty Kubovy animace jsou takový jako roztomile naivní, ale nám prostě do té hry úplně zapadají, protože celý ten svět je v podobném duchu. Takže i ty jeho animace tam prostě fungují bez problému. No, pak se ještě dostaneme tady, Ada vám ukazoval ty knížky, které budou doprovázet tu hru. My jsme tady třeba, a dostanu se, jak to souvisí třeba tady konkrétně tady s animací vesmíru. My jsme potřebovali nějak vyřešit cestování mezi těma planetama a vymyslet, jak se v tom vesmíru budeme pohybovat. A předtím, než to dostal do ruky programátor, tak to bylo nutné vyzkoušet v animaci, jestli to bude fungovat a jakým způsobem. A ukázalo se, že je to docela složitý, že za prvý teda dodržet poměr té planety a toho UFA, takže úplně nefunguje, protože se nám najednou stane, že no, vy skoro to UFO už taky ani nevidíte, to je ta malá bílá tečka, to se vznáší nad tou planetou. A takže ten hráč by ani neviděl to, s čím tam funguje a musel by čekat spoustu času třeba na to, než se dostane na tu druhou planetu. My bychom museli řešit spoustu problémů s tím, aby ta animace navazovala. Takže nakonec jsme dospěli k tomu, že jednodušší bude to zase stylizovat do takovéhle podoby a podobně, jako jste viděli ty saveovací obrázky předtím, tak podobně se nakonec vyřešil i ten vesmír a to cestování, takže pro toho hráče to pak bude zábavnější a nám to vůbec, nebo nějak se nám to výtvarně netluče v celkovém tom pojetí. Takže takovýhle ovládací panel nám najednou vyřešil spoustu problémů a myslím, že pro hráče to nakonec bude příjemnější a zábavnější. No a my když jsme přemýšleli na začátku o Samorostu 3,
tak jsme si říkali, že bychom tam chtěli spoustu nějakých hraček, s kterými hráč může blbnout, a mysleli jsme si, že budou třeba víc programovaný, že to bude nějaká fyzika, s kterou si můžete hrát. A nakonec vlastně to dopadlo tak, že spousta těch věcí, nebo ty věci tam jsou, ty hračky tam jsou pro toho hráče, ale buď tím jako předloha sloužila animace, anebo to opravdu animace je. Takže tady třeba takovýhle level, kde se nám objevuje tady ta lávka, přes kterou se máme dostat, tak by třeba člověk čekal, že to bude nějaká fyzika počítaná, ale je to vlastně všechno jenom ovládaná animace. Ale nám to zase sedí do toho celkového pojetí té hry, do toho charakteru, takže ta animace tam asi funguje možná i líp, než kdyby to byla ta fyzika. Já to nebudu pouštět až do konce, abyste neznali řešení. Tak. A tohle je podobný případ. Takže buď je to nějaká kombinace programování s animací, anebo je to jenom nějaká ovládaná animace, takže když třeba tady potřebujeme přisát přísavku na tapíru v zadek, tak je to zase animace, ale nějak ovládaná. No a když jsem se zmiňoval o těch hračkách interaktivních, které se nám tam objevují, budeme, aby ten svět byl celý jako hravý, aby ten hráč měl dobrý pocit z toho jenom, že na to kouká. I když prostě nehraje, tak jenom aby se mu líbilo to, že na to kouká, a aby to bylo spojené s muzikou a se vším, aby to byl prostě zážitek, na který se můžete jenom dívat a poslouchat a případně si s ním jenom jako hrát, s tím, že tam jsou opravdu takové mini hračky, tohle je jedna z nich. To jsou takové krabíci, které se dají skládat na sebe. Taková mini hra, kolem který může hráč nebo skřítek normálně proběhnout a vůbec ji nemusí všímat, protože ji nepotřebuje k vyřešení toho levelu. Prostě je to jenom taková věc tam navíc pro radost tomu hráči. No a my jsme si mysleli, že to vymyslíme zase, nebo asi Kuba to nabral, tak jako, že to bude hodně jednoduché, a vymysleli jsme takový fórek, že ten krab se neotáčí, že když potřebuje se otočit, tak vlastně vysune oči ze zadečku a jde na druhou stranu. A že s tím budeme mít jednodušší práci, protože nebudeme muset otáčet kraba. No, ale pak jsme zjistili, že vlastně se nám tím všechny akce toho kraba duplikují. Takže nakonec jsme skončili u toho, že tohle to jsou všechny ty akce, které jsme potřebovali pro tuhle minihru, který si možná někdo ani nevšimne. Tak, to je za mě zase. Tak my už jsme na konci a se vemu zase mobil s informacema. Si vzpomeneš, já do toho nehledy. Tady jsem chtěl říct, že je velmi důležitá ta hudba v té hře. To by možná mohl tady ještě něco k tomu říct Václav. Nebo já to tady vám můžu jako přečíst. Tak my už budeme končit, už máme naznačený, že máme končit. No, Áda chtěl jenom říct, že prostě stejně tak, jako se mazlíme tady s tou grafikou a s těma animacema, tak se mazlíme i s tím zvukem. A jestli třeba v Machináriu jsme měli jeden track na level, tak tady se pracujeme s tou hudební dramaturgií daleko víc, takže ta hudba a ty atmosféry se třeba prolínají skrz několik levelů a snažíme se, aby zase to podpořilo atmosféru té hry. A tady jsou třeba duše houby. Když jsme se snažili zase, aby i ta animace seděla s tím zvukem a fungovalo to dohromady. Teda jestli můžeme ještě kousíče? Malinký. To když tak utne. Tak to tak utne. My to když tak pak vypne teda. Jo, to je ten příklad, my se snažíme, aby to fungovalo dohromady, takže tady jsou zpívající mloci. A my jsme potřebovali, aby, nebo tak ze začátku jsme udělali to, že ty mloci jenom takhle otvírali pusy. A mysleli jsme, že to bude fungovat, prostě pusí se k tomu písnička, mloci to makají pusama prostě a že to projde. Nakonec jsme zjistili, že to nefunguje, že je potřeba opravdu, aby seděla ta pusa na tu muziku,
Takže jsme museli udělat ty animace prostě pro všechny ty bloky, každý má 12 tracků a nasadit tu animaci přímo na, ty, na tu muziku. Takže sledujte tu práci úst. Teda musíme to teda zakrém to jako zavřet, takže... Takže kladem důraz na to, aby hra byla vizuálně a hudebně animačně promakaná, o což se postarají jedinečné osobnosti, jako třeba hudební interpret Floex, jehož písničku teď slyšíte, skladbu. Potom animátor a grafik Václav, který to vidíte z jeho animace, to je jako mraky. Geniální grafik Áďa Lachmann. A potom každý do toho vneseme vlastně to, čem jsme jedineční. No ale vlastně všechno a hlavní slovo má Kuba, který to celkově drží pohromadě a nás drží na úzdě, abychom moc neulítli. Takže to je všechno, jinak hra by měla být v prvním kvartálu 2016. Takže děkujeme a... Děkujeme.